Ahoj, vítám se dalšího videa, dneska to bude ze hry Slim. A tady vám ukážu posiločky, všechno mám. Nevím, to nejde. No tak zajdem budu. Proč to nejde? Tak to dáme oznovat. Takže stejně to se tak dejte mi like a budu rád. Takže mi to sličky. No, takže ty a půjdeme nahoru. Saké a fitket. Vidíte, 19 minut. Žádný hrát. To je pevno. Co dobrý. Ne, nebudeme vylepšovat postavy. Pošta, tady roztočit, houbičky prosím bych chtěla. Dlouho nějaké nemáme. Takže, o to chci, je dobré. Jo, můžete si potřebuju, ale bude jedna. Ten teď to má obrovské myšlení, to je úplně má to je taky obrovské. No, to potom půjdeme na podzim. Server není dostupnou kvůli družbě, spíš to později znovu. Já už tady na podzim, tady na smrtka. Můžu nechat pomoct, já se objevila. Takže no, zatím půjdeme na čarovku. Jo, to si vemu. Jo. Nevím, jestli tohle je lepší. A tam mám vlastně. No. Max 3. Aha. A co to je fitness? To? No. Tady má inteligence. Vítr.
to je asi nejlepší tady to. Zbroje jedna. Mám tady takovou. Nemám takovou. Tady je síla a poškození jenom. To je za jednu houbičku, kterou právě že máme. Ale já asi dám tohle. A mám tady nový elegantní věc. Štěstí a brnění, inteligence brnění. Štěstí, obratnost. No, to ne. Obratnost, štěstí, brnění. No, to ne to. Brnění. Jo, takže tady ta inteligence a poškození. A tady to je zase inteligence a štěstí. Tak já to koupím. Tady ta se prodá. Tak. Rukavice, štěstí, brnění. Zatím nic. A jdeme bojovat. No ty uvidíš. Úroveň 27, no to zvládám, že? Zatímco přesílám. Počkej, inventář je plný. Zrušit. Aha, ty boty. Tady to není tak dobrá. A to se naštělo, to je dobré. Taky už má dobrý boty. Takže teď budeme sem ještě. Zatím taky nechci. Ještě nechci budeme znát třeba. Ty vydrž, obratný smění. Tak obratnou zase nic. No, tady je taky nic. Čaro obchod. Lepší. Nelze postavit, probíhá výstavba. Náklady na výstavbu. Teď to má. No, to
Nelze postavit, probíhá výstavba. Co je tady? Koupíme to. Počkej, já tady budu na doma takže ne. Koupíme to. Červený sled je vždycky nádherný. No. Počkejte. Už jsem tady. A takže půjdeme zase na tady tomu, už se přeskakovat nebudeme. To by bylo dobrý, kdybys měla jednu, tak bys to přeskočil. Bylo takový divný. Tak jedu na podzemí. To je smrtka. Ten jako když dává. Prosím, jak nemůžu. Jo, získáno. Ale nic za to, že potom budeme na 8 a to bude puštěný válečník. No, docela se bojím určitě, a to budeme už 29 level. Bude dobrý. A tady vidíte, mám ještě jedno balíčko k tomu. Dobrý. Ještě všechno. Musím vyhodnotit, která je nejlepší. A která... Takže nové lízátko. Čerstvé mořské květiny. Nové lízátko. No, já dám tady. To já vyjadu proudí. Až tady uděláme úkol, tak tady to video ukončíme. Tak, nemůžu ukázat, co dělají, to je ostatní zbraň. Tady tam má tady to. Tady ta je úplně stejná. A tady to je taky úplně stejná. Ještě jsem měla takovou, která dělala hurikán, to jsem pohodila. Tak nebo to vyprodala. A chvilku počkáme a tady to ukončíme a u příštího dílu se na vás zase budu těšit, že jo? Jestli budete dávat lajky, odběry, tak se na vás budu těšit jako každý. Třeba kdyby se na vás těšila babička, nebo teta, nebo dědeček, nebo strejda, nebo teď, no to jsem říkala. Takže
Doufám, že mi dáte tam nějaké lajky a ne dislajky. No, kdyby tam byly dislajky, tak jako nevím, proč by to tam bylo, ale moc by se mi to nelíbilo. Takže u tady toho dílu čau.